V Megatrefě hře od Fortuny je aktuální jackpot 900 tisíc korun. No a typují se zápasy 17. kola Fortuna ligy, tedy po reprepauze. No a poradí vám Kamil Halbich. Kamile, tak jenom se zeptám, jak typujete třeba takhle? Jako vychází vám to? Často? No, jako, jako s se snažíme občas, tak je nepravidelně jako si typnout něco, mm -hmm. ale moc to nevychází. Tak jak dopadne Sparta České Budějovice, tenhle ten zápas? Budějovice, pozor, pětkrát za sebou vyhráli. ale i tak říkám 3-0. Mm -hmm. Bohemians Příbram. 1-0. Dobře, Liberec Zlín. 3-1. Olomouc z Hostí Slávy, která stále je neporažená. Dostala jenom tři góly za 16. 1 no. 3. 1 3. Teplice Baník. 1 1. No a Karvina po pěti porážkách v řadě přivítá doma Plzeň. 0 3. 0 3. Tak to jsou typy Kamila Halbicha. Držíme palce.